Nazdárek, bazárek. To je debilní pozdrav, zdar, já jsem prostě Farky. Vítám vás u dalšího dílu, kde se koukáme a reagujeme na Reddit. A dneska tady máme kategorii BMAs, už jsme na ní koukali, myslím, takže se podíváme znova. Jelikož se osvědčila, tak se na ní podíváme prostě znova, mrkneme se, co tam je novýho. Tak jdeme na to, začínáme. Nevím, proč se koukám pořád tamhle do toho displejku, místo abych se koukal na vás. No, sorry, jsem asi nějaký sebestřednej blbeček, co se musí dívat na sebe. Ne, sorry. Koukám, protože já vždycky jsem tak mimo, nebo jsem vždycky takhle půlkou hlavou, jenom zdar lidi, tak teď se kontroluju. Sorry za to. Takže nic, jsem uprostřed, doufejme, jdeme na to, páni a moje. Neon graffiti. Jako popravdě, já nejsem moc zastánce graffiti a líbí se mně takovýto graffiti, když je taková stará zeď a město dá příležitost jako legálně to posprejovat, pokud to umyjou, udělají to pozadí, jako je tady to černý a udělají tam něco fakt pěkného, tam je třeba obraz nějaký, nebo jim to předloží a oni jim to schválí, takže to se mi líbí. Takovýhle klikyháky se mi zase tak nelíbějí, nicméně tady to vypadá, že zase někdo tu stěnu umyl a ačkoliv se mi to moc nelíbí jako ten styl písma, tak je to hezky udělaný, že to má ten stín, že to je fakt neonový. Možná, kdyby tam bylo něco, nějaký heslo, jméno někoho slavného, možná by se mi to líbilo víc, ale asi tak. Skládací schody. Hej, to je hustý. To normálně složí na stranu. Tak tohle je masakr. Tohle je perfektní na ty místa, kde prostě nemůžete mít v bytě nebo nějakým menším baráčku místa na zbyt, tam nějaký obří schody. No, ale asi se nebudou používat často, protože tam ty byly dost strmý, mně přišlo. Na to, aby tam bydlelo třeba dítě nahoře v horním pokoji. Ale na nějakou chatu tohle je fakt hustý. Bezvadný nápad. No, dobrá, palec nahoru, jdeme dál. Podzimní perspektiva. Hej, tohle je krásný obrázek. Někdy stačí pořádný nápad, no. A tohle natočit to takhle jako z listu. Moc pěkný, moc se mi to líbí, tohle. A festival v Indii. Já myslel, že i v Japonsku to vypouštějí, to je asi stejný. A zajímalo by mě, kolik požárů způsobí tyhle balóny. Já vám řeknu takovou zajímavost, když jsme byli na Silvestra. Já si myslím, že na Silvestra u kámoše, tak jsme měli jeden takovýhle lampion, teď jsme ho vypustili a teď on letěl a po 3 metrech se zasek na stromě. Takže, a tam myslím schořel, takže já vím, že já s tím mám zkušenosti, že tohle není moc dobrý, no. Ale když to tady pouští tolik lidí, několik sekt, možná i 1000 lidí, tak si myslím, že to asi projde, no. A jak říkám, já s tím nemám moc dobrý zkušenosti. Slow-mo lightning lips. Hrom je zvuk, blesky ve zpomalení. Je to moc pěkný. Já zkusím, jestli tady budeme mít zvuk. Aspoň na ten první. Ne, nebude. Když to je slow-mo, tak zvuk nejde zpomalit. No. Moc pěkný. Já si to když tak pustím, ale to bych mohl mít copyright strike, tak mrknem. Jako moc pěkný. Je to moc fascinující. Fascinuje mě to, ty blesky. Fakt bezvadný. A tohle jsem viděl, tohle by měla být nějaká látka, kterou nasypete do do znečištěné vody a ta látka na sebe by měla navázat ty nečistoty a teď, když tím bude šejkovat, tak by to mělo usadit všechny ty nečistoty právě na dně nebo na tom nosiči a vršek by měl být pitnej. Kaž. A už to funguje, už to vidíte? A dole, jak se to usazuje, fakt hustý. Tohle je fakt masakr, jak to je čistoučký. Předpokládám, že to je stejná voda, jak v té druhé lahvi. Jako respekt. A tohle jsem viděl. Karakoram Highway in Pakistán. Moc krásný. Mezi těma stromkama, jak jedou. Takový pomalej lesík. Kolik to může mít? 1000, 2000. Takový obří hory. Moc hezký. Tohle moc... To se někdo má, no, moc pěkný. Nobian pyramid v Sudánu. Já vím, když jsem dělal video o pyramidách, tak pokud vím, tak v Sudánu je mnohem víc pyramid, než je v Egyptě. Takže asi tak, no, tak dřív to mohlo být i součástí Egypta, no, to je jedno. Asi tak. Opposite 3D printing, takže to vyřezává z jednoho kusu a mělo by to vyřezat, já už to vidím, bude to nechat v nějaký části. Já jsem viděl, že z toho byl jako část budovy, část skály, něco takového, ale nevím, přijde mi to hodně zbytečný, jako
Hodně materiálu se vyhodí kvůli tomuhle. Vidíme, jak to bude vypadat na konci. No, teď to vidíte, teď to má vypadat jako nějaký Grand Canyon, ale jako co s tím teďka? Jako. Možná, kdyby se to zalilo něčím, nějakou průhlednou látkou a udělalo jako stolek, že byste měli stůl skleněný a dole byste viděli 3D takový udolíčko, to by možná bylo pěkný, ale tohle, nevím, no. To jsou tyhle ty, ježiš, jak se to jmenovalo, já si nevzpomenu, ale jsou to květiny, které jsou právě na dotek, myslím, že na zvuk ani na světlo ne, ale na dotek, že se jako bojí a ty listy takhle skroutějí do sebe, že jsou citlivý prostě na dotek. Hustý, jakože kytka prostě má takovýhle pohyb. This photo of Earth was taken by human. Někdo vyfotil tuhle fotku země. Z nějaký sondy, ne? Hustý. Klášter postavený na řece. Hej, tohle je hustý. Mně naopak se líbí tohleto, že tato stavba umožňuje průchod. Si vemte, než byste se dostali z jedné strany na druhou, tak byste to museli obcházet Bůh ví jak dlouho a tady v podstatě přejdete. A respekt tyhle stavby, masivní. Si vemte, jak to stavíte před 500 lety. Tyhle. Úžasný. Moc se mi to líbí. Mesh drains in Australia preventing water bodies pollution. Jasný, takže mají v Austrálii mají tyhle pytle, který zachytávají odpadky, hej, ale teď vidíte, jaký to je hnus, prostě do řeky, co lidi házejí. Jako dobrá iniciativa, že to tam takhle házejí a předpokládám, že to asi dělá město a čistí to tou vodu. Ryby si asi tam nezaplavou, ale jelikož to je tady strup, tak předpokládám, že tam asi nemají přístup, ale štve mě to takový bordel tam je. Co to je kolibřík? On chrápe kolibřík. On spí a chrápe u toho. No, kolibřík má asi trošku vyšší hlásek, jak to byste to měli slyšet. Jak píská. A tak to je ale roztomilý, jak si tam píská. Akorát mě dostává, že spí a vyrovnává to. Já někdy nedokážu udržet rovnováhu, ani když stojím a nejsem na tyčce. Moc pěkné. Jež to tady máme, Lucky Guy, co zase to je? Ty vole. To je imbecil. Problém. No, koukneme na to ještě jednou, pak vám řeknu, co si myslím. Prostě tady projíždějí auta a on si tady jede jen tak jako nic. Jako ne, dělejte, jako bych tady nebyl. A už mohl být rozjetý pod kolem, tyjo. Problém je, že v různých zemích, myslím v Indii nebo někde, že byl příběh, že jel nějaký Češi a tam nejsou zákony silnice nebo nějaký pravidla silničního provozu. Tam to je prostě, že přednost má ten, kdo je malej. A vím, že tam byli nějaký Češi měli půjčený auto a takhle nějaký kreten prostě tam najel a přejeli ho. A všichni je vytáhli z auta a chtěli je zlinčovat, protože malej, třeba na kole, na mopedu, má přednost před velkým. To znamená, že vy, když máte nějakou takovouhle káru velkou, asi ne v takhle hlavním městě, ale na nějakých těch méně známých cestách, tak v podstatě, když máte velký auto, tak máte velkou zodpovědnost. A to mě přijde úplně retardovaný, že vás ukomenujou za to, že kreten si tam takhle najede. No. Na jednu stranu asi v Čechách to zas tak není hrozný. Občas nějaký Poláci, ale tohle, to je fakt hrozný. Co to? To je jasný, to je malý chlápek. To musí být, ten chlap musí být malinkatý, jinak to nedává smysl. Jako já vím, že jsou koně velký, tohle by měl být ten tažnej, ne? Ale jako to už je pan kůň, tohle. Jako ten už by odtáhl. Ten by mohl táhnout, ten by odtáhl i Santu tlustýho. To špekou na místo 8 těch reindeerů, jak se to jmenuje. Místo 8 sobů by stačil jeden takovýhle kůň namakaný. No. Dobrá. Ještě máme čásek, ještě máme chvíličku, kouknem. No. Je to pěkný, že vyřezal jablíčko takovýhle tvary, ale někde, kde jsem to já slyšel? To muselo dát práce a přitom taková blbost, jo? Jo, rozumíte mi. Iridescence of this Audi R8. Předpokládám, že to je barva, která odráží podle úhlu, v podstatě jako když jste viděli rozlitý benzín, který odráží jakoby, ne mlhu, rainbow, duhu odráží, no a podle úhlu to odráží různé barvy. Nevím, jako mně to nepřijde zase až tak hezký, já bych měl radši třeba krásnou modrou, nebo takovou matnou šedivou, ale tohle, je to drahý a přijde mi to zase tak až moc, no. Tohle jsme minule viděli. Tenhle make-up, to nebudu ukazovat, nebo mi to vypnou.
Tribute to Stan Lee. To jsem viděl, je to na... No, vy jste si asi všimli, že nedávno zemřel Stan Lee, který dělal třeba Spidermana a v podstatě kreslil komiksy ze začátku, začínal jako tím, že do komiksu, do těch bublinek psal text, no. A tohle se mně líbí. Rest in peace, odpočívej v pokoji a tohle by mělo být udělaný fix. Tam to by mělo být nějakou trvalou tuškou, propiskou a tohle by mělo být nakreslený něčím, co je prostě, co se dá spálit, no. Takže tak, možná pastelkou, nevím, neznám, ale toustý. A tak tohle je ale šílený myšmaš. Tohle by měla být dálnice v Tokiu a teď vidíte, tady je jeden pruh dole, tady je druhý patro, třetí patro, čtvrtý patro. To je masakr. No. Předpokládám, že že to postavili pořádně, ne jako u nás. V Čechách, myslím. No, Perspective School, jasný, tohle je tak udělaný, že z jediného úhlu to vypadá dobře, pak to je takhle retardovaný, ale moc se mi to... Jako zase takový práce a taková blbost, no. Tohle jsme viděli, že do vysílače si ukládali parchanti nebo jedna nebo několik veverek si tam ukládali ty žaludy. Žaludy, skoro 150 kg v nějaký vysílači, v nějaký anténě. No. A pak mi má jít internet, jo, se vsadím, že u nás na vesnici je tam neslabý signál, že to tam mají taky nacpaný žaludama. Žaludi. Tohle je pěkný nějaký minerál, to je krásný. Krystal. Já nejsem moc na kameny ani na diamanty, ale tohle, kdybych dostal, to je na vystavení, to je moc krásný. No, já bych to asi tady ukončil s tímhle krásným krystalem. Asi, dámy a pánové, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Dneska jsme se tak nesmáli, přece jen to bylo Be Amazed, buďte, jsem chtěl říct, buďte omezení. To jsem ale nemyslel, nechci, abyste byli omezení, ale chtěl jsem říct, buďte ohromení. Tak já doufám, že jste byli ohromení. Pokud jo, tak mi napište něco pěkného do komentářů, dejte tady like. Dámy a pánové, já doufám, že se vám dnešní video a můj komentář líbil a těším se na vás zase u dalšího videa. Mějte se krásně a pa.